Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firem. Vítejte na Houseboatu, já jsem kapitán tohoto projektu a jmenuji se Petr Horký. Je zde rozhovor s psychoterapeutkou Norou Vláškovou, kterým se věnujeme síle našich emocí. Také vám představíme rozsáhlý webinář o lidské psychice a vztazích, jaký najdete na Socrato.cz. Řeč přišla i na častou otázku, jestli je vůbec na místě nad lidskou psychikou přemýšlet, anebo se o ní dokonce nějak vzdělat. Jak to máte vy? Co myslíte? Ještě dodám, že odběratelé mého kanálu na herohero.co/Petr Horký mají možnost využít 50% slevový kód na webinář Nory Vláškové na socrato.cz. Jaká je psychologie člověka před kamerou? Co se s ním děje? No úplně super. Vážně, co si děje s člověkem? Pro mě těžký ta chvíle, než na to zapomenu. Když se o něčem začne bavit, tak se uvolním, ale je to takový trošku pro mě jako být před tabulí. Zasvítí to světlo. Záleží na tom, co řekne. Jestli si to mám jako vychutnat. Nechci ani trošku. Já jsem zjistil, že od té chvíle, co se známe a bavíváme se spolu a co i točíme videa, tak mě připadá jako běžný přemýšlet o svém rozpoložení, o rozpoložení jiných, o důvodech konání jiných. A mám tendence se takhle bavit i s lidmi kolem mě. A překvapuje mě, jak velké množství lidí kolem mě říká takový, takhle nepřemýšlím, to se vůbec ani jako nemá. A pak já ještě řeknu, že mám teda kamarádku, terapeutku, se kterou to rozebíráme, a oni na mě mnozí pohlídnou tak ještě jako se soucitem, jako, aha, no tak když musíš. A říkám, ne, já chci, ne, tak v pořádku. Je to fakt tak, že tolik lidí ještě má jako mentální blok proti psychoterapii? No, docela jo, ale jenom do té doby, než to zkusí. Jo, já vlastně jim to přirovnávám k tomu, jako tak jednoduše, jako když si představíš, že bys měl pokojíček plný super věcí, ale máš tam vlastně strašný bordel. Tak my dva tam spolu přijdeme a srovnáme ty věci. A ty víš, kde co máš, na co to potřebuješ, co potřebuješ aktuálně. Jo, že psychoterapeut není, to často lidi říkají, jak mi může někdo cizí prostě poradit něco v mém životě. To přece řeším jenom já. To. Přesně tak, jo. Ale to není, že někdo cizí ti něco poradí, ale s někým cizím si to srovnáš a to kouzlo je právě v tom, že je ten člověk cizí. Protože kámošovi bych to neřekla, to říkám v terapii, jakmile vlastně k tomu člověku mám emoci, tak je mi ho líto, chci mu pomoct, nemě blbý mu něco říct, takže vlastně ta možnost toho otevřeného, podpůrného dialogu s tím, že já vlastně jako odborník na tuhle věc vím, kam šáhnout, vím, v čem to může být, stejně jako když jdeš k zubaři, tak zubař není odborník na tvůj život, ale je odborník na zuby. No takže vlastně já třeba poznám, když má někdo nějaký zaplavující úzkosti nebo je apatický, tak já vlastně vím, že potlačuje nějakou emoci, s kterou si neví rady. Takže tam jsem jakoby ten zubař, ne odborník na jeho život, ale vlastně vím, co dělají ty potlačené emoce. A já, když toho člověka naučím tomu rozumět, tak on si pak vlastně jako může pomoct sám. Ještě si říkám, že ti moji kamarádi, kteří jako mají ten odstup od jakékoliv jako co terapie, ale i vůbec jako nějaké introspekce, vnitřního dialogu, přemýšlení o svým rozpoložení a jiných. No, to přesně i s tou grimasou. Jako, tak oni jsou přesvědčeni, že v tom pokojíčku mají naopak perfektní pořádek. Že to mají všecko zmáklý. No, může být člověk přesvědčený a třeba i má do té doby, než se třeba něco stane, ale ono to tak jako vlastně cítíme, kdy to tam máme jakoby v pořádku, tak je nám prostě dobře. Jo, a pak ta potřeba není. Mě vlastně kdysi, když jsem dospívala, přišlo úplně šílen, jak jsem v amerických filmech slyšela, jak každý má svýho psychoanalytika. A Woody Allen to ještě akcentoval ve svých filmech, jako si snad dělal legraci. Co tam jako pořád řešek. Ale ono je opravdu jako dobrý občas se zajít, ty věci si srovnat, že se to tak jako projasní a ty tím, že si to srovnáš, tak pak ty se můžeš rozhodnout vlastně, co udělat. Mm-hmm. Já dokonce, když chodím na supervize,
tak a to jsou chvíle, kdy mně se třeba v případech objeví nějaká emoce, která vím, že tam nepatří, že to je něco mýho, tak třeba by mi někoho hrozně líto, nebo nevím, když pracuji s někým těžce nemocným, tak se mi to těžko odděluje od mýho života. Mm-hmm. Já s tím potřebuji něco udělat, protože bych tomu člověku nepomohla. Ta supervize je, že ty sama jdeš k někomu? Jdu sama ke kolegyni, s kterou se o tom povídám, a ona mi třeba řekne svůj názor a třeba i řekne, co by udělala. A já třeba udělám něco úplně jiného, ale díky té supervize v tom mám jasno. Vlastně díky tomu dialogu, kde ten druhý se umí zeptat, dokáže vidět zvenku, co by to třeba jako mohlo být. Takže není to o tom, že přijdeš někam a někdo ti jako poradí, co máš udělat a ty bys to udělal. To jsou takové ty sezení s kamarádkama. No. Kafičko nebo frťan nebo tam něco. Tam se to dokonce čeká. Říká, ty kamarád, bys měla ty udělat toto. Nebo jasně, ale dokonce by to bylo kontraproduktivní, že já třeba někdy vím, co ten člověk chce, co by pro něj bylo dobrý, ale já se můžu pokusit k tomu, co já tam jako cítím, ho přivést otázkama, a pokud on na to možná může přijít taky, a nebo to je jinak, než já si myslím, jo? Ale já můžu jenom toho člověka posilovat, pomoct mu třeba něco pojmenovat, ale vlastně rozhoduje už se jako on sám, což je pro mě někdy jako velmi těžký, ale vlastně jak kdybych mu něco poradila rovnou, i kdyby to vypadalo úžasně, kdyby ten člověk mě poslech, tak to není jeho autonomní rozhodnutí. On by vlastně pak se rozhodoval v té jedné situaci podle tvého života. Přesně, jo, takže vlastně teď mi zrovna psala paní, kde psala, že chodí s někým, kdo, já nevím, pije alkohol, nechová se k ní hezky, a že byla u dvou terapeutů a ty říkají, okamžitě se s ním rozejděte. Jo. A já jsem říká, no jasně, takhle když to člověk slyší, tak je to okamžitě se s ním rozejděte. Ale vy už chodíte s třetím takovým chlapem, to bude jako v něčem jiném. Jo? Mm-hmm. Takže vlastně je dobrý si uvědomit, o co skutečně jde, kdybych já viděla viníka, neštěstí v jejím životě, v tomhle tom jako třetím týpkově v řadě, tak jí to nepomůže. A se zřejmě najde čtvrtýho. Když to ona má v sobě něco, co ji vede k tomu si takovýhle typy vybírat a být s nimi pak nešťastná. Přesně tak. A jestli třeba vlastně stěžovat, jaký jsou, a ty ostatní vlastně říká, že ty jsi prostě chudák, to je hrozný, tak toho musíš opustit. Jo? Takže vlastně já říkám, jestli chcete pomoct, tak půjdeme hloub. To teď není o tom, jakože, že se ho zbavíte a bude pokoj, ale proč vlastně s takovýma lidma, proč je pořád dokola hledáte, jako co vás tam vlastně jako na tom přitahuje. Jo? Takže vlastně ten první plán by byl takový jako zbav se ho a člověk myslí, že se v tom vyzná. Jo? Ale to právě kouzlo terapie je v tom, že se můžeme dostat hloubš, porozumíme té hlubší motivaci a můžeme se rozhodnout udělat něco skutečně účinného. Tam ale, že jí ti terapeuti řekli, okamžitě se rozejděte, já mám za to, že terapeut právě nedává pokyny, no, ani rady. To já si taky myslím. Já si taky myslím, protože potom vlastně ona by poslechla mě. Jo? A je jako školáček, který třeba pak je na mě závislý. A co je další věc, kterou mám udělat? Mm-hmm. Když to někdy se povede jí přivést vlastně těma mnohdy nepříjemnýma otázkama a nutím jí myslet k nějaký autonomii a ona udělá stejné rozhodnutí, které já bych jí poradila, tak je její. Mm-hmm. Jo? Tam šlo o to, že ona si vybírala muže, její otec byl trošku hodně jako despotický, mlátilý, ale když byla malá, tak byla jeho milovaná holčička. Tenhle typ mužů v té první fázi se k ní přesně takhle jako choval a ona tam pořád vlastně nedospěla z té holčičky, takže pořád chtěla, aby tenhle ten jakože táta byl pořád hodný. V momentě, kde to pochopila, tak pochopila, že to není vlastně dospělá volba, že potřebuje vlastně něco jiného. Mm-hmm. No. Já se to teďka se třídím.
kamarádi v hospodě a kamarádky v kavárně nebo v baru nebo kdekoliv, to jsou takový ti, se kterými já si vyliju to srdce, postěžuju si, zanadávám si a oni říkou, hele, jestli jsi chlap, tak uděláš tohle. Nebo já na tvým místě, já bych udělal toto. A já si říkám, to já nikdy neudělám. Nebo si řeknu, tak já teda nejsem chlap, když to nechci udělat, tak jako vhod. Tam je dobrá ta podpora a to, že to jako můžeš říct. Takže to je taky dobrý. Jako to. Je to moc dobrý a ty kluci stojí při tobě. Jo, a holky taky, ne? Ten tvůj notera, to je ale fakt kreten. Přesně. A to já se s tím občas setkávám třeba u dost kultivovaných žen, kde třeba ten muž se k mně chová hezky a ona říká, já jsem si ho takovýho vybrala, nechci si na něj stěžovat, jako by se tím nožem v zádech točila sama, jo. Tam je se parta hole, která řekne, no to je kreten, nech si to líbit. Jakože tam je ta podpora a pomenuje třeba, co je dobře a co špatně. Jo? Že to často lidi neví, co je dobře a co je špatně. Takže řekněme v tom pokojíčku mé duše a mého života, ve kterém je trošku brajgl, něco je setříděné, něco je pomotané, tak když tam vezmu kamarády, tak si tam tak stojíme a říkáme si, teda, to je fakt brajgl, toto je hrozný. A tohle je dobrá hromádka, přesně, tady přidej. A to je taky dobrý, protože sdílíme ty pokojíčky. Jo, nejseš sám. Jo. Ale když přijdu za tebou, tak ty si stoupneš vedle mě a řekneš takový jako, a co kdybychom tamhle to zkusili uklidit? Chceš to tak nechat v pohodě? A tohle to takhle chceš nechat, tohle, protože někteří to skládají jinak. Chceš to tak? No a tahle hromádka tě nepřekáží, seš tím OK, jo. A kdybyste neměl tuhle, mohl byste nemít tuhle, ale vlastně ty se rozhoduješ. Jo, ty mi neříkáš, co mám udělat. Ne. Já ti řeknu, co to třeba může... Já třeba řeknu, můžu vám navrhnout možnost, nebo můžu se zeptat, jestli by tohle nebylo lepší, ale vždycky, když já tam dám to svoje, tak řeknu to můžu, nebo co byste třeba řekl týhle možnosti. A vlastně mám zkušenost, že tam, kde to člověku nesedí, tak řekne, to mi úplně nesedí. Jo? Takže tohle jako můžu nabízet ty možnosti, dejme tomu. A někdy teda musím říct, že psychika je takový jako složitý útvar a ty tady chceš něco jakoby zastrčit. Ale to jinde ono se jinde vystrčí. Jo. Že třeba když někdo hodně jakoby silnej přijde a chce zubnout, tak já říkám, no a nejde mu to, léta se snaží. Co by se vlastně stalo, kdybyste byl hubenej? A zjistí se, že ten chlapík když zubne, tak se z něj stane metrosexuál, zřejmě by opustil ženu, který je teď vděčný, protože je silný a nikdo ho nechce. Jo, že má vlastně klid. Takže vlastně by to, ten uklizený pokojíček může znamenat i to, že se třeba člověk začne chtít vyvíjet. A ohrozí to vztahy, v kterých je. To je totiž jako dva důležité motivy, kterých jsme se teďka dotkli. Jeden motiv, ten je ten, že když já si právě s tebou jako s terapeutkou budu povídat o něčem v mém životě, o čem jsem přesvědčen, že je čistě jenom moje horkáčovo utrpení a nikdo na světě mi nemůže rozumět, což člověk v utrpení tenhle pocit samoty má velmi často. A ty mi řekneš, jo, jsou průzkumy třeba, nebo obvykle lidi v těchto situacích udělají toto. A řeknu, počkej, jak obvykle lidi v těchto situacích? Já jako to necítím úplně sám. A já se vlastně dozvím, že nejsem úplně samotný v nějakém typu bolesti. Tohle strašně pomáhá u různých typů bolesti, u různých typů hříchu, třeba u milostných trojúhelníků, mých oblíbených, kde vlastně člověk zjistí, že když se do té situace dostane, samozřejmě to neplánuje a připadá si jako strašný člověk, nejhorší na světě, tak tam to porozumění, že jde o to, že podcenil nějaké své potřeby, že vlastně v jeho životě něco chybí, ale že není špatný člověk, jenom vlastně musí převzít zodpovědnost za to, co se objevilo, je obrovská úleva. Ne, že by si člověk omluvil to, co dělá, ale chápe, co to znamená a tím pádem i co s tím může dělat. Takže to je jedna věc, že jsem schopen třídit i situace, které považuji za unikátní, nesetříditelné, jenom moje hluboké. A nejsem v tom sám. Ano, Nejsem v tom sám. Nejsem v tom sám a nejsem tak hroznej, nebo nejsem takový lempl, nebo podle toho, co se ti stane, tak vlastně to společenství těch lidí, kteří jsou na tom stejně, strašně pomůže. Nebo to vědomí, že vlastně nás je víc. A druhá věc, která mě napadla teďka, jak jsi předtím hovořila, že člověk
Jakože psychoterapie není o tom říct, podle správně byste se měl zachovat takhle. Ne, to je o tom, hledáme, co pro vás, vaši duši, vaše rozpoložení je, aby se vám dobře žilo. A nemusíme soudit, jestli jste hodnej, zlej, morální nebo neetický. Přesně. Co udělat, aby se vám líp žilo? Protože si myslím, že to se v životě člověku taky často motá, že něco hrozně chce, ale v hlavě mu tam zvoní vykřičníky, které říkají, ale to nesmíš, to jako slušný člověk neudělá, nebo to je špatný toto si myslet, toto cítit a my si to zakazujeme a jsme v nějakém klinči. Jsme vlastně v obrovském vnitřním konfliktu, jo. Že chceš něco, co si jako zároveň zakazuješ a tam je třeba dobrý se zorientovat, jestli to, že si něco zakazuju, není náhodou nějaký vzorec, v kterém jsem vyrost. Jo, a že to nejsem já, ten zákaz. Jo. Co jsem teda skutečně já a proč to chci? Protože když něco chci, tak většinou jde o projev nějaký emoce a ty naše emoce se nemýlí. Jo. Takže když něco chceš, tak to znamená, že tím směrem určitě něco potřebuješ. A spíš než to potlačovat, je lepší si to jako rozebrat a zkusit tomu rozumět. Já musím zmínit jednu věc. Já jsem cukli koutky v jednu chvíli, jak jsem si představil, že právě někdo přijde k tobě na terapii a teď chudák, a vím, to známe všichni, jak je to těžký a bolestivý přiznat se k něčemu, za co se stydím, nebo šáhnout si na něco, co nejsem rád, že jako dělám, nebo že mě napadá. A teď to tak teda jako řeknu a ty řekneš, jo, no jasně, to se dělává obvykle v těchto situacích. A ten člověk řekne, vy mě za to jako nesoudíte, no, nebo to není taková hamba. Ne, není, to tak obvykle lidi mají. Ne, jako právě třeba, to je obrovská úleva, jo. Když třeba řeknu, no to třeba vypovídá o tom, že nejste spokojený a že jste nevěděli, jak to řešit. No, takže třeba tohle, protože my pořád vyrůstáme vlastně ve starých vzorcích, kde byly tabu. Nesměly se projevovat emoce, nesměl si vybočit v nějakých jako zajetých kolejí toho, co je správně a co řeknou lidi. Jo? Mm-hmm. Co řeknou lidi, co hodný chlapeček, hodná holčička nedělají. Jak se chová k mamince, k tatínkovi. Přesně tak. Co to tě nesmí napadnout, to je špatná myšlenka, jo, ale fuj, pryč s tím. Právě, jo, to často mluvím s lidma, který vyloží, když je třeba rodiče opravdu trápili a oni vůči ním plní nějaký povinnosti a jsou ve vnitřním konfliktu a já se ptám, máte rád mámu? No to je moje máma. Říkám, no tomu rozumím. Jo, on si myslí, že je špatný člověk, že se na ní, že ji ne, za ní nechce chodit na návštěvu, když ona po každý ho schodí. Protože to je jeho máma. Jo, tak tam je dobrý vlastně, ano, to máma, člověk, který mi dal život, nějak se o mě staral, co já jí vlastně dlužím. Jo, ale vlastně člověk u svých dětí sklízí to, co tam sám vložil. A tam pak vlastně může být i takové jako rozumové rozhodnutí. Chci se o mámu, o tátu postarat, chci být nápomocný a podobně, ale to automaticky neznamená, že tam vždy musím přijít zcela oddaný, zcela vydaný, protože hold náš příběh, naše historie mohla vytvořit něco, co už mezi náma třeba drží nějakou vzdálenost. Tohle se děje tím, že dítě je v začátku napojeno na rodiče a čerpá z něj pocit své identity a pocit vlastní hodnoty. Takže i když nejsem zlá máma, ale jsem třeba přetížená a říkám, a běž pryč a teď prosím tě mlč, neotravuj mě s tím, tak to moje dítě se začne chovat tak, abych já byla spokojená a aby ono cítilo ten pocit vlastní hodnoty, aby říkalo, já děkuju, že jsi mi tady uklidila. A to dítě se tím cítí jakoby vyznamenaný a tím pádem pořád ten můj pocit vlastní hodnoty a identity závisí na tom rodiči. Takže i jako v dospělém věku, když mě ta máma poníží, tak já cítím stejný stud, jako když jsem byla dítě a něco uvnitř mě žene vlastně udělat něco, aby byla spokojená. A tomuhle je moc dobrý porozumět. Tak, jako takových mechanismů je spousta. My jsme o nich natočili seminář, který má skoro 10 hodin. A to jsou takové jako otevírání dveří. To ani nemám pocit, že bychom ty věci nějak jako do hloubky probrali. Ty jsi před chvílí použila slovní spojení, když tak mě oprav, emoce nelžou. Emoce jsou takový náš kompas. Emoce je
reakce na nějaký impuls, vnitřní reakce na impuls vnějšího prostředí. Vnitřní reakce. Něco se venku stane a mně se uvnitř něco stane. Ty mě naštváš a já cítím vztek. A teď potřebuju něco udělat, aby se ten vztek cítím, protože potřebuju dát hranici a potřebuju, aby ten vztah se zase srovnal. Takže ta emoce je zdravá a vede ke srovnání toho vztahu nebo k něčemu, co zrovna potřebuji. A když udělám to, k čemu mě ta emoce vede, tak se uklidním. Když to neudělám, tak mám pocit tenze, třeba vždycky, když tě potkám. Jo, jasně. Leta potom vlastně ti mám něco zazlí a ty o tom třeba vůbec nevíš. Nemůžu si pomoct, já toho chlapa po letech potkám, stejně mi to zase vytočí. Okamžitě mě štve, nevím proč. Ale je prostě divný. Když si to vyříkáme, když já se nebojím projevit vztek a řeknu, hele, tím vlastně naštvat, řekneš, jo, promiň, já tak nemyslel, tak už je mezi náma vlastně čisto. Mm-hmm. Jo? Jiná emoce je třeba smutek. Jo? A vztek dává sílu, ale smutek zpomaluje. Ten vlastně ti pomáhá něco jako odtruchlit, s něčím se srovnat. Jo? Takže ty emoce mají různou energii a nikdy se nemýlí, stejně tak jako když mám žízeň, tak se potřebuju napít. Ukazuje, co moje tělo potřebuje. Jo? Často jsme byli jako děti za emoce hodnocený. Nevstekej se, nemáš proč, jako, neboj se, nebuď strašpetal, nefňukej, nebuď sobec. A my těm emocím nevěříme. Já si myslím, ježiš, a to cítím špatně, já jsem špatný člověk, já jsem sobec. Jo? A tohle je moc důležitý vlastně jako tomu porozumět. Protože to, když tomu porozumíš, tak tě to rázem osvobodí. A strašná spousta energie najednou je navíc. Já můžu ji poslat jinam. Přesně. A ty, jako pak ten tvůj úkol je ne tu emoci necítit, bože, co to zas cítím, ale co ta emoce chce a jak já to můžu kultivovaně udělat. Jo. Opravně, jestli si to skládám špatně, prosím. Emoce nelže ne v tom, že by vždycky měla být naplněná. Ale nelže v tom, že ona skutečně odráží něco, co se ve mně stalo. Protože já můžu být naštvaný i na někoho, kdo si to nezaslouží. Já můžu cítit stud i v situacích, které vůbec jako nevyžadují, aby tam ten stud byl. Ale já je cítím, takže ta emoce nelže, že se ve mně něco skutečně děje, ale neznamená to, že ji mám jako naplňovat v tom vnějším prostředí. Tohle si řekl velmi dobře, protože ta moje emoce studu může vycházet z původního vzorce. Jo? Když mě třeba otec, já nevím, by mě ponižoval, že jsem hloupá. A ty mi řekneš, tady máš hrubou chybu. Tak já si řeknu, tak a on se myslí, že jsem hloupá. On mi řekl, že jsem hloupá. Když jsem v pořádku, tak řeknu, no dík a opravím to. Jo, takže vlastně ano, záleží na tom a o tom je vlastně taky dobrý si zapřemýšlet, takže já doporučuji, když člověk pocítí nějakou emoci, kde si není úplně jistý, tak si říct, o co jde, co potřebuju a co pro to můžu udělat. O co jde? To znamená, jakoby, co je ta situace zač? Co mě vlastně štve? Jako, co mě štve? Že mi řekl, že tady mám chybu? Nebo si já něco o sobě na to konto myslím? Nebo jo, on jako, to řekl hnusně? Jo, nebo... jo. A co potřebuju? No tak asi potřebuju tu chybu opravit. No, aby mě to řekl líp. A abych nedělal co pro to můžu chyby, udělat? Může možná se tě můžu zeptat, říct, ale ty jako si myslíš, že jsem hloupá, že dělám chyby? Jako... Toto je výborný lék na tu emoci, říct tu otázku. To je výborný. Mě to teď strašně urazilo. Poslouchej, ty jsi mě chtěl ublížit? Jo. Mě je teď strašně smutno. No, ty jsi chtěla a se mě dotknul? Tam je to vlastně dobrý dát do takový závorky a říct, ale možná se mýlím, ale mě to urazilo. Jo. Protože ona pak zní útočně, ta otázka, to máš pravdu. Právě. A můžu říct, to je teď jako velmi, velmi častý v terapii, že lidi, kteří jsou třeba nesmělejší, a ty zapomeneš odepsat na zprávu. To on na mě kašle, on mnou pohrdá. Jako, říkám, zeptejte se. Já vím sama, že jsem ráda, když mi někdo se připomene další zprávou, protože jsem na to zapomněla. Jo, a vlastně 99% těchto případů, kde vlastně já toho člověka tam ho trošku nutím, zeptejte se, jak to je, tohle je váš dohad. Tu situaci projasní. A i když třeba je tam... ten vztek nějakým způsobem oprávněný, tak si to ty dva vyříkají.
Já víš, mě hlavou běží teďka ten 10-hodinový seminář, kde jsme fakt se dotýkali všech možných aspektů. Vztahy k sobě, vztahy k nejbližším, vztahy v rodině, balení, vůbec partnerství, udržování vztahu, lásky, přátelství, závislosti, kde se jako dotýkáme těch jednotlivých témat, kde jenom to setřídění, o co se tam jedná, co se děje, co člověk může cítit, ke kterým věcem dochází, jako velmi důležitý a velmi cenný. A mě teď, jak se bavíme, napadá, tak dobře, emoce nelžou, někam nás směřují a vlastně otevírají i místa, kde my v tom pokojíčku máme asi nepořádek. Pokud ta emoce není odpovídající samozřejmě. Přesně. Ona, když odpovídá té situaci, přesně, tak je zcela na místě. Že jo? Přesně tak. Já vlastně, jak mluvíš o tom semináři, tak my jsme to spolu natáčeli, dělali jsme vlastně ty jednotlivý sektory. A já jsem si tak jako říkala, tak jo, člověk má něčím problém, třeba mám problém s balením, že jo, tak se podívám na balení. A přišel ke mně do terapie pán, který vlastně jako si to koupil všechno. A měl nějaký problém s rodiči, tuším. A pak říkal, že jezdil do Ostravy autem a že si to pouštěl vlastně dokola. Což... OK, úplně jsem si říkala... Dlouhá cesta to musela pokračit. To jsem si říkala. Ale on přišel na to, a to já jsem ani nevěděla, a ten efekt je vlastně podobný jako v terapii, že ty třeba přijdeš, mám problém s rodičema, my se na to podíváme, uklidíme část pokojíčku a ty vlastně zjistíš, že vlastně ty rodiče vyřešíš, ale vlastně to ukazuje k tvojí sebehodnotě. Mm-hmm. Že vlastně ty vnímáš jako potřebu vyřešit ten aktuální problém. A tím právě, jak on mi říkal, jak to poslouchal, že on se dostal i třeba k tomu, co bylo tím aktuálním problémem zakrytý. Mm-hmm, jasně, jo. Takže vlastně v terapiích já říkám, že my se o něčem bavíme, mnohdy si to jako ani nepamatuješ, ale vlastně já vím, co dělám. Tím, že ty témata otvíráme, tak ty potom, aniž by ses na to třeba vzpomněl, tak jsi schopen v nějaký situaci, s kterou jsi měl problém, najednou reagovat jinak. Mm-hmm. No a ten pán mi říkal, že to vlastně jako funguje podobně, jo? Že on tím, že si to jako naposlouchal, tak nevěděl, jestli to bude někdy potřebovat, jenom si to chtěl pustit, protože si to koupil, no a zjistil vlastně, že v různých situacích se může chovat jinak a je mu líp. Já jsem taky původně chtěl, že ten kurz musí být pohromadě, že si ho člověk musí koupit celý a dost. No. A pak jsem si řekl, ne, to je vlastně špatně, protože někdy taky, když člověk cítí urgenci, nouzi, trápení, tak potřebuje jedno konkrétní téma si vytáhnout a to už teďka jde. Že no, si můžou to vzít, jsem se to právě jedno jako myslela, ale myslím si, že vlastně něco jiného je tohle konkrétní téma. Ale tohle to je taková forma jako vzdělání možná, nebo jako je to jako komplexnější, jako že to posílí celou tu osobnost. Jo? Asi jako, když dostaneš tady lék, je ti blbě, tak tady ti dám nějaký jako lék. A když to poslechneš celý, tak je to asi, že dostaneš vitamíny a tak je to taky vlastně jako, že to jedníček má se celý větší záběr, ale samozřejmě člověk buď musí jezdit dlouhý cesty, nebo mít na to čas, ale máš taky tu zkušenost, že já nevím, otevřu nějakou knížku, absolutně mě nebaví, otevřu ji za 5 let a jo, to je prostě kniha mýho života. To jo, a mě tam ještě napadá takový to, nemá na to člověk čas. Ono, když si vezmu, kolik času spousta lidí stráví v konfliktech, v trápení, v úzkostech, v bolestech, tak ono najednou, když se do toho člověk pustí a dá tomu nějaký čas, tak ono tak teda, se ta energie vrací. Jako. Totiž to, co potřebujeme, nám dokonce připadá zajímavý. Jo? Je to podobné, jako když, já nevím, jsi nemocný a máš chuť na pomeranče. Takže vlastně třeba mě ten pán říkal, který měl jenom problém, nikdy ho nezajímala psychologie, ale nechtěl to řešit práškama, ale zkusil tohle. Že to vlastně začalo strašně zajímat. Jo? Takže mám zkušenost, že tam, kde něco potřebuješ, tak tě to zajímá. A v momentě, kdy ten člověk to nepotřebuje, tak třeba řekne, já už jsem ty knížky přestal číst. A to je taky to je v pořádku. Ne, právě. No. Takže myslím, že stejně tak, jako v nemoci máš nějakou jako silnou chuť na něco, to znamená prostě, že to nějak potřebuješ, tak tady to je podobný. Jo? Že to, zas mi někdo říkal, že nějakou tu část si pouštěl pořád dokola. Cítil, že tam pro něj jako něco je, ale nemohl se do toho dostat. Jo? Takže vlastně někde i tím jako opakováním, že vlastně člověk je schopen to nějak vstřebat.
Může se stát, aby si nějací dva lidi jako nerozuměli, myslím, na úrovni toho, že vlastně fakt nebudou rozumět tomu, co ten jeden tomu druhýmu říká. Budou, já to říkám blbě, že prostě, já totiž teď jsem s kamarádem zažil, no, že známe se, dávám, 5 let, spolupracujeme na některých projektech a někdy se navzájem strašně štveme. A teď jsme zjistili, protože u toho našeho sezení byla kamarádka jako falicitátorka, nebo ustanovuje vyjednávání. A ona nám odkryla, že my navzájem si pod některými slovy a některými situacemi dosazujeme ale úplně odlišné významy. No. A my jsme zjistili, jako, že fakt musíme přeskládat slovník mezi sebou, nebo významy. No. Je to běžné? Je to běžné. Tohle je běžné. U partnerských konfliktů taky často třeba muž argumentuje rozumem a žena hájí emoce, nebo naopak. Jo? Takže vlastně tam, kde já mluvím o emocích a ty mluvíš o rozumových důvodech, tak se nemůžeme potkat. To je úplně jiný téma, takže jo? To je pravda. Ale vlastně i ten význam slov, jo, jakože třeba pro nás v cizím jazyce je jednodušší říct prostý slovo, že tam člověk nemá jako zábranu. Takže vlastně důležitý je, jaký ty slova měly význam třeba v naší rodině. Mm-hmm. Jo, takže jo. To asi právě, že v rodině, kde se běžně mluvilo, prostě to může být něco úplně jiného, než kde byla striktně akademická mluva, nebo tam zaznělo jedno z prosté slovo. Takže někomu řekneš ty vole a on se může urazit. A u vás to bylo přátelský kamarád v oslovení. No přesně tak, no. Jo. No. To je taky jako veliká věc, kam se tyhle ty... A teď, když to spojím i s těmi emocemi, tak pro někoho ve filmařině to je běžná věc. Mám hotový film a řeknu, tak pojďme si to pustit a jdeme probrat, kde to nefunguje. A vím, že někdy mám tendenci u některých mých kamarádů, režisérů, řeknu, já ti pustím co hrubej sestřih. A řeknu, hele, tady ti to podle mě nefunguje, tohle. A já mám pocit, protože jsem na to, tenhle postup zvyklý, to je hodně jako americký postup takovej. Tam se vždycky nad těma věcmi jako sejde komise i psychologů a odborníků z oboru a rozebírají, aby to bylo platný. A mě to naučilo to vůbec nebrat osobně. To brat právě naopak. Jako to mě, teď mě pomáháš, protože až to bude v kině, tak už jenom chval. Ale když to mám ve střížně, tak teď chci, pojďme ty šroubečky povolovat, utahovat. A já jsem pár kluků takhle strašně naštval, protože jsem jim řekl, hele, já myslím, že tady ti to nefunguje, tady to je divný a tady si nejsem jistý tou postavou. A je to strašně urazilo. A já jsem tehdy odcházel poprvé, taky naštvaný. Jsem říkal, tak já jsem mohl být stichá, jenom říct, jako máš pěkný to máš. A já ti mu chci pomoct, chci mu poradit. A on měl pocit, že já se nad něj povyšuju, že se vytahuju, že chci být chytrej. A vlastně jsme oba dva měli jako stejnou činnost, ale odcházeli jsme s úplně jinými, přicházeli jsme s jinými požadavky a odcházeli s jinými zážitky. Tam je vlastně trošku rozdíl, jo? Že to je jako s kritikou. Mm-hmm. Když ty mi řekneš, že něco dělám blbě, tak já se můžu cítit, jako, že jsem nedostatečná, jsem špatná, a když řeknu, jo, díky, že jsi mi to řekla, dělám ještě něco blbě, to fakt děkuju, jo? Tak vlastně já mám tu situaci pod kontrolou. Takže a neublíží mi to, pomůžeme to. A ty si o to říkáš. A oni třeba byli zvyklí na to, že když ti to pustí, že by ten člověk z toho měl být nadšený, že vlastně nečekal, že mu k tomu něco řekneš. Ono je velmi důležité taky, jak člověk tu kritiku řekne. No ona někdy může být vlastně projevem snahy získat moc. Naopak. No to jo. Já tě zkritizuju a tím pádem mě poslouchají. To jo, ale vlastně důležitá je i ta schopnost. Nemůžu chtít po druhých, aby na mě byli hodní, aby mě nekritizovali, ale že i já z té kritiky si vemu, hele, tady za to dík, ale tohle je tvůj mindrák. To bych teda neřekla v terapii. Ne, ale jasně. Ale já jako klient si to řeknu, ne jako terapeut, no, prostě... Právě, jo, jakože vlastně to je tak užitečný, že nám někdo řekne právě to, o čem mluvíš. Jo? Že ty si uvědomuješ tu hodnotu. Já také vlastně v supervizi chci slyšet, jakože co dělám blbě, abych s tím mohla něco udělat, protože je tam třeba člověk ve slepý uličce, nebo já nevím, 100krát to viděla, už to nevidíš. Jo? Mm. Takže vlastně my tohle úplně neumíme přijímat. Jo? My máme pocit, že ta kritika znamená, jakože dělám něco špatně, ale neumíme vlastně pracovat s tím potenciálem. Promiň, mi to tak úplně jako dořekni to. S tím potenciálem, který mi ten člověk jako dává. To je něco, co nevidím, co si neuvědomuju. Ježíš, díky za to, já to můžu změnit. Jo?
To musí být člověk ale už fakt v míru se sebou, aby s tímhle pracoval a nesmí mít proti sobě právě mocenského manipulátora, který by to chtěl takhle použít. K čemu mě to vede? Ne, ty jsi to chtěla ještě okomentovat. Ten mocenský manipulátor, to nasedá na to, co jsem říkala, na tu emoční závislost na tom rodiči. Jo? Že když já od tebe neodvozuju pocit svojí identity a vlastní hodnoty, tak prostě unesu kritiku, anebo řeknu, sorry, to je tvůj mindrák, nebo sorry, to se mnou nesouvisí. Prostě na mě nemůžeš jako mocenský manipulátor. Jo? To neumožní. Já otevřu dveře, aby ty s mnou mohla manipulovat. Přesně tak. Počkej, ale to je obrovská věc. Samozřejmě. Přesně tak. Jo. Když ty dveře neotvírám, tak... Tak není za co mě chytit, tak nemůžeš. To klouže. No přesně tak, jo. Jo. No teď jenom za tuhle, já nevím, půl hodinu, nebo dlouho se bavíme, jsme se dotkli jako řady témat, které se týkají mého vztahu ke mně, mé harmonie uvnitř, mého vztahu s lidmi kolem mě, mého vztahu s mými příbuznými, rodiči nebo s kýmkoliv jiným, vztahu se spolupracovníky. My se toho všeho dotýkáme v tom semináři, tam jako se to dostává, ale mně přijde, to se přece musí učit ve školách. Dejte no, alfa, omega všeho. Jako bohužel ne, ale zase mám takovou zkušenost, že lidi to začne skutečně zajímat, až se dostanou do nějaký krize. Jo, ale je pravda, že už jako rodiče bychom se měli dát záležet na tom, aby jsme děti vychovávali s respektem k jejich samostatnosti. Jo? Že do nedávna děti byly vychovávány jako dítě je jako můj nástroj. Jo? Mm. Doběhni mi proto, udělej mě spokojenou, což je v podstatě emocionální incest. Jo? To dítě není jako můj majetek. Jo? Takže vlastně tam to začíná. A potom neumíme pracovat s krizema, ale máme funkční vzorce pro řešení krizových situací, jako třeba rozvod manželství. Jo, že rozvod je pořád braný jako selhání. A jo, jako... Navíc u toho rozvodu člověk se za život třeba 20krát nerozvede, aby v tom už získal ověřené postupy. Že? Většina lidí se rozvádí poprvé, po druhé, je málo těch, co se rozvádí víckrát. Přesně. Tak to člověk nemá čas se to jako naučit. No, ale vlastně třeba u toho jako rozvodu se seřadit právě o co jde, tady si říct ano, udržet manželství zvlášť s dětma je skvělý, pokud může být funkční, ale pokud není. A ty dva se třeba nenávidí. Tak to devastuje i ty děcka mnohdy, že? Je lepší v tom zůstat? Je to pro ty děti opravdu jako lepší? Jo, a tam narážím na to, že si třeba řeknu, ale já neselžu, já tu rodinu nerozbiju, ale nedojde mi za jakou cenu. Jo? A já tím zase splňuji nějaký můj vzorec z dřívějška, který jsem si naordinoval, přikázal. Přesně tak, a je tam takový to, jako, co řeknou lidi, jo? Že mnoho lidí žije v nefunkčních společensky přijatelných vztazích a ty děti tím trpí. Že? Oni to samozřejmě cítí, že tam ta energie proudí úplně jinak, když mezi náma, i když se pohádáme, tak mezi náma ta energie proudí, než když je tam takový ten odstup, zůstali jsme spolu kvůli dětem a plníme ty povinnosti. Jo? Tam děláme dětem vztahový vzor a oni samozřejmě pak narazí ve svých vztazích. Protože ho opakují ten vztah. Protože ho opakují. Jak jinak jiný neumí. Přesně tak. Nemají ten funkční vzor. Jo. Takže to si myslím, že je zodpovědnost nás rodičů i nést své chyby, selhání viny a ukázat těm dětem, no tak to se mi nepovedlo. Co s tím? Jako když něco rozleju, tak hele, jdu pro hadr, skleničku koupenou. Co se dělá, když se v životě něco podělá? Mm-hmm. Jo? Ne. Já jsem špatná, ty jsi špatnej. Kdo za to může? Ano. Ale co s tím? Co s tím? Zvlášť u situací, které nemají dobré řešení. Jo, musím volit jako menší zlo. Co je cílem této situace? Někoho obvinit? Nebo najít způsob, jak společně fungovat dál? Nebo se toho zbavit? Co je cílem té situace? Nebo co je mým cílem v té situaci? Často slyším vlastně u těch udržovaných partnerství, kde ještě třeba jeden má nějakého jako partnera bokem, a třeba jeden pán nechtěl z toho odejít, děti už byly nemocný, všichni trpěli. Já říkám, co byste potřeboval? On říká, no aby ta vina nebyla na mě. Mm-hmm. Kdyby ona si někoho našla. Ale dokonce řekl, kdyby zmizela. Jo? Chápeš, jak moc je to špatně, když ten člověk tam zůstává jenom proto, že nechce nést tu vinu. Vlastně ze zbabělosti. Jo? Takže
I takhle může vypadat to udržení rodiny. Tam samozřejmě, že je dobrý, když člověk má nějakou krizi, tak na tom pracovat tak, aby ten vztah mohl být dál funkční. To určitě. Ale když to tak není, a já to vím. Neutíkat před řešením. Neutíkat před řešením. To je velký chlapský téma často takový. Jakože. Se tomu postavit a vlastně být pyšnej na to, že tomu čelem. Jo? Mm-hmm. Že předtím neuteču. Že přiznám svoji chybu a nedokonalost, protože v tom je skutečná síla. Že ono, když si člověk vyhejbá té zodpovědnosti, tak ty druhý cítí ty falešný tóny. I když jsme přesvědčeni, že to vůbec není poznat. Ono to je. No, čím víc vlastně člověk přesvědčuje ty druhý, tím je to tak jakoby zřejmější, protože a kdyby to tak nebylo, tak nepotřebuju přesvědčovat. Jo? Nepotřebuju o tom vyprávět. Emoce nelžou, řešení krizí, co tam bylo dál, funkční vzorce, aby byly, zvládání těžkých situací, které se ale v životě moc krát neopakují, jako je rozvod, jako může být tragická situace nějaká. Přesně taky, tak, nějaká ztráta, jak se vyrovnat se ztrátou, jak vlastně jít dál. To jsou takové věci, které v životě nechceme. Ale jsou tam? A nedá jsou se tam, žít ten život s tím, že hraju na to teďka za chvilku, počkejte, já to projdu a pak už zase to já. My se přes ně vyvíjíme, jo? Stejně jako se snažíme děti uchránit od špatných zkušeností. Mm-hmm. Bože, když jim ale projdou, jak budou vědět, co je dobrý a co je špatný. Jo? Mm-hmm. Jako když budou poslušný, pouze poslušný, tak zůstanou poslušný a nebudou autonomní. Jo? Že my, aby ten náš život byl autonomní, aby jsme mohli dělat vědomí rozhodnutí, tak prostě musíme dělat chyby a selhávat, protože jinak jenom někoho poslouchám. Bibli, rodiče, ku stranu. Šéfa ve v práci. Šéfa. Jo. On toho politika nějakýho. Jo, můžu říct, ale on říkal, že to udělá takhle, on to neudělal. Jo, a já nejsem ten zodpovědný. Jasný. Jo, takže tohle jako je to těžší, ale vlastně stojí to za to, protože člověk pak i s těma chybama může žít spokojený život. Jo. Tohle je vlastně, nám nepřijde hanba chodit do školy a učit se matiku, češtinu, děják, těla. Nepřijde nám divný sportovat a mít trenéra. Hubnout a mít na to buď trenéra nebo nutričního poradce. Hromada manažerů nic není divný na tom, že má kouče, který mu radí, jak být efektivnější, lepší. Chodíme na školení, zlepšujeme si skills, dovednosti. A hromada lidí si ale myslí, ale zeptat se na zkušenosti, dovednosti, trénink toho žití, prožívání, vlastně toho všeho, to hromada lidí říká, ale to ne. No vlastně tak, lidi přijdou, až když je průšvih, protože my žijeme vlastně v takové iluzi. Jako vem si, když se třeba ženíš, tak norma je, jako ten pocit je, zůstanete spolu šťastný až do smrti. Jako jestli je to jeden pár ze sta, aby byly funkční. A my to bereme jako normu. Proto nemáme, protože žít ve vztahu, zvláště teda v dlouhodobém s dětmi. Je vlastně nenormální. Je strašný umění. No ano, protože manželství bylo jako myšleno na daleko kratší život, na úplně jinou dobu. To je jako velký umění v tom zůstat, vnášet tam to svoje, vnášet tam, jak se vyvíjím, přijímat to od toho druhého. Jak se i on mění a vyvíjí. Prostě. Jo, a teď si vemeš prostě v 25, ve 30 někoho krásného, kdo tě miluje a vy to slíbíte. No za 10 let jsi úplně někým jiným, jak se to dělá, jo. Mm-hmm. No a tohle to se neučí a lidi se o to zajímají, až když vlastně ten průšvih, což je trochu škoda, protože když to člověk vlastně ví dřív, tak tou vědomou volbou si můžu říct, a sakra jako potřebuji, aby mě tady poslouchal na kafíčku soused a fakt je mi to blízký člověk. Nepotřeboval bych se zajít spíš k nějakému psychologovi a zeptat se teda. Jít k psychologovi neznamená, že jsem magor a neznamená to, že nejsem schopen zvládnout nebo žít svůj život. To neznamená. To přijde asi jako chodíme, už je běžný chodit k zubaři na zubní hygienu. Mm-hmm. Prostě. Mm-hmm. A to neznamená, že si nečistím zuby. Nečistím zuby, to znamená prostě pro mě třeba ty supervize i občas i s manželem zajdem na partnerskou, když se to nahromadí, že já ráda využiju služeb toho profíka,
Jo, protože to prostě pomůže, jo? Že vlastně tam ten člověk si to nebere tak osobně, je schopen o těch věcech přemýšlet a v tom dlouhodobém vztahu je to jako moc důležitý se o to starat, jako o ty zuby. Jo, a ani já, když dělám tuhle práce, nejsem tak pyšná, abych si myslela, jako, že to dělám nejlíp, kdepak. Jako v tom životě jsem normální člověk. Takže, no. Skvělý, děkuji za tohle povídání. Díky za poslech a jak jsem říkal na začátku, odběratelé mého kanálu na herohero.co/Petr Horký mají možnost využít 50% slevový kód na webinář Nory Vláškové na Sokrato.cz. Kromě toho také získají neomezený přístup k archivu všech mých rozhovorů a to všechno bez reklam. Zdravím vás, mějte se krásně, váš Petr Horký. Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firem.